Změny pro řidiče i cestující městskou hromadnou dopravou chystá město Cheb. Od srpna letošního roku zde běží pilotní program MHD zdarma pro všechny. A 5 měsíců předtím byl zaveden nový systém parkování v centru. Za první 3 měsíce MHD zdarma přitom zaplatilo město téměř 1,4 milionu korun nad rámec běžné dotace. My jsme se rozhodli, že ten systém upravíme, protože dle našeho názoru člověk, který si solidně vydělává, je dospělý a pracující, tak není zapotřebí, aby mu město proplácelo časovou jízdenku. Proto vlastně nadále budeme pokračovat v proplácení u těch citlivých sociálních skupin, co znamená u těch seniorů na 65 let, u dětí a studentů do 26 let, ale u dospělých vlastně to proplácení už nadále zrušíme. Takže vlastně je to proplácení, kdy si lidé až do konce listopadu měli možnost nabít 90-denní kupon s platností až do konce února, tím to vlastně skončí. O budoucnosti sezónní linky na Dřenici, která byla v letošním roce také zdarma, se rozhodne až na jaře příštího roku. Podle nově schváleného materiálu rady má město zaplatit dopravci v příštím roce 992 tisíc korun za zhruba 2800 osob. Parkovací systém v centru začal platit od března letošního roku a po letech nastavil rozsáhlé zóny s rezidentním parkováním i parkováním na kotouč. I když během roku došlo ke sloučení některých zón, město chce systém dále pozměnit. Úpravy se jednak týkají systému vydávání karet a já jsem rád, že odbor správy majetku připravil variantu, která je k občanům mnohem příznivější, šetří jim čas a je pro ně úspornější, takže občané už nebudou muset při žádání o novou kartu běhat mezi městskou policií a radnicí, ale vyřídí všechno tady na radnici na jednom místě velmi rychle, což je jedna velmi pozitivní zpráva. A druhá pozitivní zpráva pro občany je, že v průběhu roku 2019 plánujeme další úpravy, a to jednak tedy nebo spojení několika těch zón dohromady, tak aby vlastně ten občan měl možnost sice nezastavit třeba přímo před svým domem, ale v širším okolí, aby to místo vždycky našel, což souvisí s tím, že pořád ještě ten systém považujeme za provizorní a i v roce 2019 zachováme v těch nových zónách vlastně sníženou částku, kdy na místo 1200 korun za první parkované vozidlo se bude platit jenom symbolických 100 korun. Změní se také podoba parkovací kartičky. Bude mít formát A6 a na druhé straně zalaminované karty budou parkovací hodiny. Pokračovat v příštím roce bude i služba Senior Taxi. Za půl roku absolvovali seniori celkem 2700 jízd v drtivé většině za zdravotními službami. Nově budou moci využít služby i obyvatelé okrajových částí města Chebu. V pondělí 3. prosince došlo v Sokolově k odhalení pamětních desek se jmény téměř 2,5 tisíce vojenských zajatců, kteří jsou pochováni v místě dnešního památníku. Vojáci zemřeli ve zdejším lazaretu za druhé světové války. Jsme vlastně největším pohřebištěm tohoto druhu v České republice. Leží tady vlastně přibližně 2,5 tisíce, cirka 2,5 tisíce lidí, samozřejmě to číslo je přesné. A my po těch vlastně cirka až 80 letech necelých víme konkrétní jména a můžeme vlastně se jim dneska poklonit. Zhruba třetinu jmen se podařilo doplnit i podobiznami z fotografií. Tady ty konkrétně fotky všechny vyhledal pan Bruženák, s tím teda, že my právě už někdy v roce 2011 při příležitosti odhalení pamětní desky Samuela Fullera, což byl hollywoodský režisér, který právě v květnu 45 natočil Podmínky v tomto zajateckém lazaretu. A právě při té příležitosti jsme pátrali po těch zajacích a mně se povedlo najít nějakých 300 fotek a panu Bružňákovi dekon právě při příležitosti přípravy této akce, tak víceméně řekl, že má těch fotek 800, takže jsme to hned využili a vyrobili jsme toto tablo, které si myslím, že hovoří samo za sebe, protože je to pouze třetina těch zajaců, kteří zde leží právě v tom masovém hrobu a vidíme zde jednotlivé konkrétní lidské osudy. Pětního aktu se zúčastnili představitelé Karlovarského kraje, Sokolova, Ruské federace a dalších států tehdejšího Sovětského svazu, odkud zajatci pocházeli. Náklady na úpravu pamětního místa ve výši 2,3 milionu korun platila ruská strana. Město plánuje ještě drobné úpravy okolí, zejména s ohledem na venčení psů.
budeme ten plot, který nyní už oplocuje městský hřbitov, takže prodloužíme, dáme sem i malý plůtek k těm samotným deskám, tak, aby jsme samozřejmě i těm lidem, kteří sem chodí na procházky, aby jsme jaksi vymezili ten prostor, kde ti pejsci na volno běhat mohou a kde ne. Stát by se tak mělo během příštího roku. Regionální konferenci cestovního ruchu 2018 uspořádala v pondělí 10. prosince v prostorách Karlovarského hotelu Dvorana destinační agentura Živý kraj. Celodenní akce přinesla několik prezentací pro všechny, kteří se pohybují v oblasti cestování. Tím jednotícím prvkem je určitě to, že chceme mnohem více poukázat na místa a atraktivity, která dosud nebyla tak vytěžována, a nebo možná z pohledu některých turistů zatím ani objevena. Pokud můžu jmenovat, jsou to témata jako hornické památky Krušných hor, Českobavorský geopark a další podobná témata, která se budeme snažit i v budoucnu nějakým způsobem rozvíjet a přibližovat těm turistům. Regionu pomohli v posledních letech výrazně ke zviditelnění i filmaři. Zhodnotila se tak činnost filmové kanceláře Karlovarského kraje, která byla založena v roce 2013. Ty výstupy, které dnes jsou vidět, ať už je to seriál Rappel nebo aktuálně vlastně nejnovější záležitost film Ten, kdo tě miloval, podle bestselleru Marie Poledňákové, tak to jsou všechno věci, které my se snažíme využívat i v rámci marketingu cestovního ruchu, protože samozřejmě filmový turismus je jeden ze segmentů, který, jak se říká, poslední léta frčí, a my z toho chceme vytěžit maximum. Takže například v rámci seriálu Rappel budeme s kolegy z Ústecké filmové kanceláře připravovat společný materiál, jakýsi průvodce po těch filmových místech, která souvisí s natáčením konkrétně tohoto seriálu, a měla by zavést na té naší straně, to znamená v rámci té první série, návštěvníky do takových míst Krušných hor, která pro ně dosud byla neobjevena. Svou prezentaci přednesl také Vojtěch Franta, uvolněný člen zastupitelstva Karlovarského kraje pro oblast lázeňství, cestovního ruchu a UNESCO. Co se všech tří segmentů týče, tak jsme v Karlovarském kraji jeli z nuly na 100. Neměli jsme žádnou koncepci, žádnou vizi v cestovním ruchu ani v lázeňství, a UNESCO bylo pouze podporovanou činností, nikoliv aktivně, že by do toho kraj vstupoval. Tudíž v cestovním ruchu jsme museli definovat vizi, koncepci, rozhodnout se, kam chceme směřovat jako Karlovarský kraj. Podařilo se nám vytvořit odbornou platformu v cestovním ruchu i v lázeňství, odborníky, kteří nám pomáhali definovat, kam by se měl Karlovarský kraj posunovat. Je to podpora destinačního managementu. Máme destinační agenturu. Myslím si, že za ty roky se ukázalo, že ta destinační agentura opravdu pomáhá propagovat kraj dobře v zahraničí a pomáhá lákat hosty. My bychom potřebovali, aby cestovní ruch a ten destinační management byl nastavený tak, aby se nám podařilo ty lidi nejen dostat do Karlovarského kraje, ale i do těch jednotlivých měst a lokalit, které v tom kraji máme, a aby o nás opravdu lidi v zahraničí věděli. Bylo by perfektní, kdyby se nám podařilo do cestovního ruchu a do propagace našeho kraje dostat víc peněz. K tomu tu destinační agenturu máme. Samozřejmě, že moje snahy jsou takové, aby Karlovarský kraj podporoval cestovní ruch daleko víc. Přece jenom je to naše nosné téma. Je to odvětví, ve kterém Karlovarský kraj exceluje a tvoří to téměř 18% HDP Karlovarského kraje. Mezi tématy přednášek se objevila například blížící se zimní olympiáda dětí a mládeže 2020, která se v regionu odehraje, nebo projekty UNESCO v kraji. Budou tu třeba i kolegové ze ski areálu Klínovec, kteří představí aktuální jejich novinku, interský region Klínovec, kdy vlastně došlo ke spojení ski areálu Klínovce, Božího daru a německého Fichtelbergu. Přednášel také nezávislý filmař Petr Mikšíček nebo pracovník v cestovním ruchu z Aše Pavel Matala. Pozornosti se dostalo i projektu Krušnohorské hřebenovky, záměru realizace dálkové pěší trasy. Ta myšlenka, původní zaměření a celý ten projekt už se táhne 5 let a řekli jsme si, že je na čase teda opravdu už s tím něco začít dělat. Oproti Německu si troufám tvrdit, že nám hodně ujíždí vlak a že to chytáme v posledních minutách před 12. Ale
Budeme tady prezentovat už konkrétní zaměření trasy od ledna do června, abychom měli chodit v terénu, zapisovat, jaký jsou stavy těch cest, a v červnu bychom to rádi předali vedení Karlovarského kraje. Situace v oblasti financování aktivit na podporu cestovního ruchu se zlepšuje, ale ostatní také nespí. Tak samozřejmě v rámci setkávání koordinátorů cestovního ruchu České republiky mám možnost tyto věci konzultovat s kolegy z jiných krajů. A Karlovarský kraj si v podstatě na tom nestojí úplně nejhůře. Pakliže ale na to nahlížíme tou optikou, že financování cestovního ruchu se oproti letem minulým zvedlo, což je samozřejmě skvělé. Prostředky, s kterými my dnes můžeme v rámci marketingu pracovat, jsou podstatně vyšší, než byly kdykoliv v minulosti. Nicméně si myslím, že není možné těžit pouze z toho, že ten region má nějaký potenciál. A ten potenciál se musí neustále podporovat. A my v dnešní době pracujeme v rámci marketingových aktivit s rozpočtem zhruba 10 milionů korun. Pakliže se podívám třeba ke kolegům do Jihočeského kraje, tak tam je ta částka čtyřikrát vyšší. A samozřejmě i ty aktivity a marketing, propagace tomu odpovídají. Všechny prezentace z letošní i předchozích konferencí najdete na http://konference.zivikraj.cz. Letecká škola, která by měla od příštího roku působit na karlovarském letišti, vzbuzuje emoce. Proto vedení školy naplánovalo ukázku letu i besedu, na které představilo možné koridory, kde by se studenti učili. Už připravujeme regulaci, to znamená připravili jsme nové provozní zóny, které jsou pro výcvik určeny zásadně, ale zásadně mimo osídlené oblasti. Připravili jsme nové provozní okruhy tak, aby se všechen ten provoz orientoval mimo zastavěnou oblast. Škola by mohla navíc letišti pomoci i s financováním. To je totiž poslední roky ve ztrátě. Samozřejmě každá takováhle věc, která má nějaký zisk, tady musím říct řádu milionů ročně, tak pomůže situaci karlovarského letiště, a my musíme samozřejmě koukat i na to, co zde máme teď. Máme tady akrobatické létání, které je daleko hlučnější a které bychom rádi samozřejmě nějakým způsobem eliminovali, omezili. Lidé na místě zkoušeli, kolik hluku dělají zahradní sekačky. Reagovali tak na větu: naše letadla jsou v porovnání s velkými dopravními jako zahradní sekačka. Nám vadí, že tady bude ten nárůst provozu, a to znamená, že ten hluk, který zde normálně bývá v podstatě přerušovaný, to znamená, letadlo přiletí a odletí a je klid hodinu, dvě, tak vlastně bude trvalé celý den a možná i v noci. To letadlo při maximálním výkonu po dobu 45 sekund při vzletu dosahuje hlukové hladiny měřené přímo u toho letadla 68 decibel. Ostatně teď to letadlo vidíte prolítávat a myslím, že mi potvrdíte, že jeho hlučnost je opravdu minimální. Letecká škola vlastní malé typy letadel s vahou do 2 tun. Odhadovaný počet pohybů na letišti za jeden den je 27 startů a přistání. Tady to není jenom o tom létání nebo o té škole, nabízí se nám jiné možnosti samozřejmě, ať už otevření školy nejen pro piloty, ale třeba i pro management, a do budoucna si myslím, že by to bylo pro kraj velmi přínosné. Přesné podmínky smlouvy, která učí jasná pravidla, mají teď na stole úřady.